Tak zhodnotil bych to tak, že jsme zaspali první poločas. Soupeř byl důraznější a fotbalovější, se mi zdá. Hráli jsme poslední 10-15 minut. To nestačilo, bohužel. Ale druhý poločas, myslím, že jsme se zlepšili i důrazem, soubojem a vším. Takže si myslím, že remíza zasloužila. Vlastně Zdeny tam odkopl balón na Svatýho, si myslím. Svatý skáral výborně po to autopolajně, tak jak se to učíme na tréninku. A dal výborný balón, bohužel měl jsem dát gól, jako tam o nic nejde. Nabil jsem tam, kde jsem měl, trefil jsem brankář.